Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Bylo to velké překvapení pro mě, že jsem dostal pozvání, protože tu show sledujem už dlouhé léta a vždycky jsem si myslel, že by se mohl jednou tu sedět, takže to pozvání bylo úplně pro mě splněný sen. A představu, na co se vás Jan Krause bude ptát, máte? Absolutně nemám představu. Pan Krause je vždycky taky nevyzpytatelný v těch rozhovorech, že jako opravdu nevím, čím bychom mohli začít a čím vůbec skončíme, takže vůbec nevím. Kdybyste si ty role prohodili, tak na co vy byste se zeptali na Krause? Já myslím, že jsme se točili okolo jedla, protože věřím, že pan Krause, a vím tak trošku, že miluje jídlo tak jako já, takže by se to točilo asi kolem jedla. Jak se cítíte teďka před natáčením? Máte trému? Já mám malinko trému, ale těším se, protože jednak jsem se rozhodl, že tu bude další host moja kamarádka ze školy, takže je to takové milé stretnutí a těším se moc. Dobře, já vám děkuji za odpovědi, přeju příjemný večer a se vydaří. Děkuji moc. Děkuji.